Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je, jak víte podle programu, podplukovník Ivan Kratochvíl, velitel československých vojáků v záloze. A to bude právě hlavní téma. Ale, Ivane, vítej. Zamír. Dobrý večer. Zamír, ano. To bude hlavní téma. Ale, Ivane, já bych dneska asi začal trošičku něčím jiným. Určitě. Dneska v noci, před půlnocí, na dnešek, tedy včera, zemřel Karel Gott. Já než se vyjádří Ivan, tak já řeknu jenom jednu věc. Já celoživotně jsem velmi silný příznivec krásné melodie Kantilény a krásných hlasů. A tak písně Karla Gotta mě provázely v podstatě celý život. Měl jsem to štěstí, že jsem měl možnost s ním dvakrát dělat do novin rozhovor a na rozdíl od jiných takových celebrit, například Valdemara Matušky, tak Karel Gott byl velice příjemný, velice lidský. Zkrátka jsme si v obou těch případech jsme si krásně popovídali, řekl bych lidově pokecali. A tak bychom dneska chtěli uctít památku člověka, který se stal ikonou, fenoménem, a já si myslím, že takového zpěváka s takovým světovým ohlasem hned tak dlouho mít nebudeme. Ivane, co ty na to? Jsme národ, který v kultuře vždycky znamenal hodně. A ať už budeme se bavit o Smetanovi, Dvořákovi, ale i o interpretech, kteří znamenali pro Evropu strašně moc, tak Karel Gott je Čech s velkým Č, který pro naši kulturu udělal strašně moc. Je to ikona a jako taková si zaslouží naši úctu a obdiv. Já naprosto souhlasím s premiérem Babišem a s prezidentem republiky Milošem Zemanem, že Karel Gott by si zasloužil mít státní pohřeb, protože on reprezentoval Československo a Českou republiku ve světě mnohem více, jak všichni politici, takoví ti Bělobrátkové, Schwarzenbergové dohromady. A pokud vznikne petice, Ivane, už jsem takový návrh četl, ano, aby se přejmenovalo ruzinské letiště na letiště Karla Gotta, tak můj podpis by tam byl. Každopádně ruzinské letiště, pokud už by mělo mít něčím jméno, tak ano, někoho z takových velikánů, jako je třeba Karel Gott, ale ne z těch s prominutím pudlíků, jehož jednoho z nich momentálně tam jméno visí. Přesně tak, zrádce národa. Vážení přátelé, já když jsem hledal materiály dneska o Karlu Gottovi, tak samozřejmě jako každý z nás jsem si to četl, tak jsem narazil na to, že jeho prvním velkým hitem, kterým v podstatě prorazil na přelomu roku 62-63, byla píseň Oči má sněhem, nebo Oči sněhem zaváté. Oči má sněhem tak zaváté. Na počest Karla Gotta a na jeho památku a na fakt, že mezi námi bude neustále stejně jako další legenda, třeba Michal Tučný, které tyto zpěvecké legendy zkrátka neumírají. Ty mezi námi ve svých písních žijí pořád. A tak nám dovolte s Ivanem, jsme se na tom shodli. Ano. Pardon, že na začátku našeho povídání, a myslím, že nebudete nic mít proti tomu, si dáme právě tuto jeho největší první největší hit, který ano, prorazil. A ještě tě poprosím, abys vypnul mikrofony, já si to zaspívám s ním. Mikrofony jsou vypnuty, zpívej.
tak Karle, dívej se tam ze zhora na nás přívětivě. Určitě. Člověk s obrovským talentem a obrovskou pokorou a láskou k vlasti a k lidem. A ještě jedno připomínku na počest Karla Gotta. Jsme zařadili na Svobodném rádiu do přestávky jenom písně Karla Gotta, abychom si dnes první den po jeho nebytí tady mezi námi ten jeho nádherný hlas připomněli. Určitě. Ivane, co říkáš na to, že ho dehonestují takový lidé, jako je šišlavý novinář Šídlo nebo šišlavý taky politik Schwarzenberg, Bělobrádek a podobný individua, kteří ho dehonestovali teď, těsně po jeho smrti. Vladimír, já jsem strašně rád, že to udělali, protože oni vlastně v tomto okamžiku odkryli, co jsou vlastně za stvůry. Vyhýbám se slovu člověk, protože člověk tohle nedělá. Člověk člověku přeje jenom dobré. Ano. A tohle jsou prostě stvůry, které jim záleží jenom na nich samých a lidi jsou jim úplně volní. Jsou jim dobrý akorát k tomu, aby jim přinášeli zisk, aby je mohli sdírat, ničit, likvidovat a bavit se na jejich účet. Tak a k takovým lidem patří samozřejmě všichni ti jmenovaní. Já si jenom tak připomínám, co napsal pan Bělobrádek, že Karel Gott byl klasický představitel socialistické estrády a přátelství se Sovětským svazem. Jenomže pan Bělobrádek zřejmě asi netuší, že Karel Gott byl velice populární západním Německu. Tedy ten člověk asi netuší, že například významný německý tým Borussia Dortmund si nechal naspívat svou klubovou hymnu právě Karlem Gottem. On ani netuší, že o úmrtí Karla Gotta se psalo na celém, myslím, anglosaském světě, to znamená na západní polokouli, ve Spojených státech, kde připomínali, že tam vystupoval dlouho v Las Vegas, že byl hostem country festivalu v Nashville, tak dokonce někde, teď nevím, jestli ve Francii nebo kde, se napsalo Češi pláčí, zemřela jejich ikona. A je to pravda. Je. A když už mluvíš o těchto věcech, tak chci jenom zmínit takovou schodu náhod. Zrovna dneska hraje se Slaví Borussia Dortmund tady v Praze. A žádala Slavia Praha UEFA, aby mohli, podpořili je samozřejmě Němci, němečtí fotbalisté, aby směli, to musí mít souhlas UEFA, na začátku zápasu mít za Karla Gotta minutu ticha. Tak vážení přátelé, je to smutné začínání našeho povídání s Ivanem, protože jinak s Ivanem je vždycky pohoda, pohodové povídání, ale nedalo se nic jiného dělat, protože jak já, tak Ivan a v podstatě celé Svobodné rádio, a je to vidět i z toho, že ho často hrajeme, tak se nám jeho písničky líbily. A teď se dostaneme k tomu, že ne všichni lidé chtějí pomáhat, chtějí přinášet radost, chtějí přinášet štěstí, ale hlavně chtějí se chovat slušně. Ministerstvo vnitra Hamáčkovo, a jenom připomínám, Jan Hamáček je místopředseda Aspen institutu, kde je George Sereš, Madeleine Albrightová a podobní, třeba podobní takovýhle vlasti zrádci a zrádci Bílé Evropy, tak ten teď vymyslel, a já doufám, včera jsem o tom hovořil s poslancem Kotenem, Radkem Kotenem, a SPD bohužel má málo hlasů, ale bude se snažit tuto novelu, takzvanou nadstavbu, je to nadstavba zákonu o zbraních, kterým označili
všechny složky ozbrojené a jmenovali tam českoslovenští vojáci v záloze za mír a národní domobranu a zemskou domobranu. Ano. Všechny tři tam jmenovali v tom zákoně, ta biska, která to iniciovala jako bezpečnostní riziko země, nebo státu, abych tak řekl. Ivane, dokonce tam Hamáček, jak jeho zvykem, vyhrožuje, že členům, ono by to mělo platit až od roku 2021-2022, nevím, jestli to vůbec bude platit, ale Al-Hamajda tam vyhrožuje jednotlivci 200 tisíci pokutou a pokuta pro organizaci až 2 miliony korun. V podstatě je to likvidační. Už se k tomu vyjádřil Marek Obertel, já až bude čas, tak toho taky oslovím. Je to likvidační i pro vás. Já ptám se, Ivane, v tom zákoně se výloženě hovoří, že to jsou ozbrojené organizace, které mají politické cíle vedoucí ke změně politických poměrů a nebo dokonce systému, tedy režimu. Já když jsem četl na vašich stránkách vaše prohlášení, vaše cíle, tak jsem tam nic takového nenašel. Stejně tak jsem nic takového nenašel, jak u Marka Obertela v Národní domobraně, tak u Aleše Přichystala v Zemské domobraně. Ivane, chcete strhnout režim? Ozbrojeným prostáním? Kdybychom to chtěli udělat, tak už jsme to dávno udělali. Ne, co tomu všemu říkáš? Je to samozřejmě nesmysl, je to plácnutí do vody a je to vyloženě mediální produkt. Je to k tomu, aby se o tom mluvilo, aby normální lidi byli zastrašováni, aby lidé, kteří jsou, řekněme, nějakým způsobem ve státních službách, ať jsou v ozbrojených služkách, nebo i, já nevím, hasiči, jo? Tak aby měli strach se přihlašovat do těchto organizací a v podstatě, aby měli strach dělat něco pro svoji vlast, něco pro svoji obec, aby měli strach se prostě zabývat tím základním prvkem, který je v lidském životě, a to je rodina. Rodina, rod, národ. A základním živočišným druhem je záchrana života. Ochrana života. Protože zvířata si taky schrání svůj život a svých rodin, že jo? A tady se děje všechno proto, a já to tak vidím, aby zadupali veškerou obrany schopnost evropských národů, ano. Včetně tady v tomto případě Čechů, do země. Ano. Je to tak. Je to tak. A když si to porovnáme s tím, že občas sem tam vyskočí nějaké fotky, že humanitární pomoc pro utečenecké tábory obsahuje samopaly, náboje a podobné záležitosti, tak je jednoznačně jasné, k čemu to vede. Jo? Ano. Takže jde o to maximálně původní obyvatelstvo odzbrojit, sebrat mu vůli se bránit, to je to nejzákladnější. A umění. A potom umění, protože když máte vůli a nemáte umění, tak máte šílený ztráty. Ano. Aby došlo k tomu, že by se původní obyvatelstvo v Evropě vyhladilo nebo popřípadě snížilo na takový minimum, že by v podstatě už nehrálo roli. Je to likvidace konkurence. Já se ještě chci zeptat, no tak bude těch otázek víc, no. Ale oni tam z toho výjimuli, z tohle toho nadstavového zákona nebo novelizace nebo novely, výjimuli myslivce a střelecké kluby. Ano, přímo jmenovitě je tam vytáhli z toho. Je to proto, protože my máme vysledováno, a i jsem to předával orgánům trestním řízení, jo, pánové, co nás posloucháte, je to stará záležitost a předal jsem to policii, že jsme zachytili, jak sem jezdí autobusy, ty mikrobusy s německýma značkama, jezdí k nám do střeleckých klubů a tady, řekněme, mladíci středomořského vzhledu, tady prostě provozují na střelnicích výcvik ve střelbě z krátkých a dlouhých zbraní. To znamená, já to řeknu, natvrdo jezdí si sem zastřílet na naše střelnice, arabové, džihadisti z Německa a tam odsud. Ano.
Máme to doložený fotkama, reakce. S datumama, reakce je ticho. Ticho po píšeně, protože to je správný. To jsou ty správní. Ano, to jsou ty správní, který se mají cvičit, proto je třeba zachovat střelnice, aby oni tady mohli řádit a cvičit a mohli se na nás připravovat. S myslivcema je to složitější, protože co se týká ochrany lesa a půdy, řekněme zemědělství, tak naši myslivci, dobrovolní myslivci hrají obrovskou roli, která je v podstatě nezaměnitelná. A dám blbý příklad, během půl roku, kdybychom zrušili myslivce, zakázali chlapům chodit do lesa, tak během půl roku se nám přemnoží černá zvěř takovým způsobem, že se budeme bát víc z paneláků. Jo? Ale už jsou takové případy, někde jsem četl, že si stěžují někde nějaká obec, že jim tam černá zvěř rozrývá zahrádky, ano, všechno, a proč tam střílej. Ano, ano, to, a to jsou, to, jo, to jsou vesnice. A v okamžiku, když zrušíš myslivce, tak tohle budeš mít ve městech, panelákách. Tak jako na Slovensku začali medvědi chodit Až do Klipeneru, ano. Jo, až do měst. Do měst, ano. Takže to je prostě naše, řekněme, příroda není příroda, která by byla neřízená. Člověk je na našem území natolik významným prvkem, že prostě tyhle ty věci se regulovat musí. Takže to oni to nemají v podstatě ani ty medvědi, ani ty divočáci, tak oni nemají v podstatě nemají přirozeného predátora, nepřítele. A pokud by měli přirozeného nepřítele, tak ten přirozený nepřítel vyhubí nejdřív nás. To byly rysové, rysy, že jo? No dobře, ty rysy malinký. Ale ty útočili taky. No, vlci, medvědi. Vlci, medvědi, že? No. Tak další taková věc tam je, že oni ale, a já si myslím, že to bude pro vaše právníky úkol velmi číslo jedna, že tam se totiž docela nejasně uvedlo, že to je organizace, že tyto organizace jsou s politickým podtextem. Ano. Což by se dalo v určitým, dalo by se to, sice by to vrzalo, ale dalo u Národní domobrany, protože ta byla hodně sepjata s jednou politickou stranou. Nicméně my, jako českoslovenští vojáci záloze za mír, jsme deklarovali od začátku, tam je kontinuita, že chceme spolupracovat se všemi vlasteneckými stranami a i to prokazujeme v praxi, takže jsme v různých, řekněme, politických stranách různě činní a snažíme se pokud možno dělat smelující prvek pro tyhle ty strany, aby se našly ty věci, na kterým se shodnou, aby na nich stavěli. Jo? Ale aby se na tom, co je rozlišuje, ať se hádá v parlamentu. Ale teď nám jde o existenci státu jako takového a je třeba, aby oni na tomhle tom se jako stáli. Ale tohle to třeba je právě naplnění té skutkové podstaty toho trestného činu. Ano, obrana vlasti. Že ano, jo? Ano, ale členství v politických stranách, jo, který nejsou hodný. No ale protože to nám žádný zákon nezakazuje. Dokonce i policie může, myslím, že policajti a vojáci to mají zakázané, ty se nesmí aktivně zúčastnit politického dění, ty nesmí aktivně, vojáci nesmí aktivně. Což mi teď napadá, nějaký podplukovník z generálního štábu tam vykřikoval, Ježíši Kriste, teď si nemůžu vzpomínat na někoho, že myslím, že na Ondráčka, že rozvrací republiku, že se snaží, aby jsme byli v míru a ve spolupráci se všemi evropskými státy a národy, to zná včetně Ruska. Jo. Tak, že je to vlastně zrada, on v podstatě nemá co ze statutu, když je voják, se k takovým věcem vůbec co vyjadřovat. Jestli je v činné službě. Je v činné službě. Tak by se neměl. No tak on byl Petr Pavel, generál, tak no, byl v činné službě v NATO a vyjadřoval se způsobem, že by se měli svrhnout atomové bomby na Rusko, že? Ano. Ale tímhletím, že máte členy v různých politických stranách a většinou to jsou politické strany, které nejsou právě nejsou v parlamentu, ano. Nejsou v parlamentu a nejsou tedy příjemné, tak to je ona, ta klauzule vyvíjení politické činnosti. Takže pokud vy byste chtěli fungovat, tak vy byste se museli přejmenovat, anebo váš účel by musel být jako spolek pro výchovu mladých v branné zdatnosti.
ale nesměli byste se politicky vyjadřovat, ten paradox. Nesměli byste se zúčastnit žádného politického mítingu, vyjádření a členství v politické straně, abyste nebyli Hamáčkem zakázání. No ne, protože jako člověk z ústavy má právo se politicky sdružovat. Ale pak by neměl být v tomto spolku. Ne, ve spolku může být, ale nesmí, ten spolek nesmí vyvíjet politickou činnost. A ten spolek politickou činnost nevyvíjí. Vyvíjí lidé z toho spolku. A oni si to právě spojují. Známe, jak to chodí v našem právu. No jasně, no to pak by policajti nesměli být ve střeleckém kroužku, policajti by nesměli být členy politické strany, policajti by nesměli být členem nějakého klubu Přátel žahu nebo prostě něco podobného. Jo, to je, já teda to nevím, teď se musím přiznat, že já nevím, jestli policisté, či policie České republiky, jestli ty její příslušníci smějí být. Nejsem si jistý. Vojáci nesmí, ano. Ale u policajtu si nejsem jistý. A to je policie, ale vězeňská stráž. Ještě, ano, vězeňská stráž. Každopádně, samozřejmě ty seš politicky velice aktivní. Marek Kobertel, Aleš Přichystal, Ivo Géc a další a další. Nela Lisková, tam si dokonce jmenovali, že tam uváděli v tom komentáři k tomu zákonu proruská. Že to je proruská propagátorka tím, že tady chtěla udělat luganské zastupitelství a takovéhle věci. Jak myslíš, že to všechno dopadne? Nějak je to plásnutí do vody. Protože v okamžiku, kdy se to začnou, by to chtěli začít reálně uplatňovat vůči nám, tak v podstatě jdou proti zákonu a to už je takovým způsobem pokřivený, že tohle to by nemohlo projít. To je jedna strana věci. Druhá strana věci je, že tady dojde k tak nepokrytému fašismu, že to projde. To už tady je. To jsou dvě možnosti. Jo? Já si furt myslím ještě, že tady nějaká jemná forma nějakého toho lidského uspořádání ještě je. No, podívej se například. No to uvidíme, až mi zavřou. Tak. Vidíme to například, že tady v podstatě se nekouká na nějakou demokracii. Například u přijatého zákona o kontrole topišť na soukromých domech a bytech. To je popření. To už je fašistický zákon. Ano, to je fašistický zákon. Protože v norimberských zákonech bylo uplatněno nebo zaznamenáno, že tam je porušení domovní svobody a všechny ty nejzákladnější věci. Lidský práva a všechno. Práva člověka. A přijali se to. Přijalo se to. A tady vás přirovnávají k lidovým milicím. Jo, jakže domobranci i vojáci, že jsou něco jako lidové milice, ale já jsem se teď včera dozvěděl, já jsem to nevěděl, já jsem nikdy s lidovými milicemi neměl nic společného, nikdy jsem s nimi nechtěl nic mít společného, takže jsem se ani s členy lidových milicí nějakým způsobem nebavil, myslím jako profesně, ale včera jsem se, takže jsem byl nezdělaný, nevědomý. Včera jsem se od předsedy Bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu Republiky České dozvěděl, že členové lidových milicí měli doma ve skříních samopaly. Ne, tam ne náboj, ale samopaly měli doma. Doma ve skříních ne, měli je na pracovišti. Oni měli zbrojnice ve fabrikách, na pracovišti. Oni je neměli doma? Já nevím, já jsem... Na pracovišti, jako co já jsem se bavil s chlapama, tak třeba v Kolbence, co bylo, jo, tam byly ty družstva a to, v podstatě oni měli tu organizaci podobnou jako vojáci. Já jsem byl voják z povolání. Já jsem měl pistoli u dozorčího útvaru. Ty jsi si nemohl osobní zbraň nosit domů? Ne. Ona byla u dozorčího útvaru. Takhle, to jsi dělal jenom proto, že jsi chtěla, nebo to byl předpis? Byl to předpis, že se tam má odkládat. Ano, v případě vyhlášení vyšší stupňů bojové pohotovosti, jistě, tak jsem jí měl na zadku, v kapse dva zásobníky, protože jsem měl malé děti, tak aby to bylo oddělení, aby si náhodou, nedej bože, nezačali hrát blbě. Ale to musel být vyhlášený stupeň vyšší bojové pohotovosti. Ale za normálního mírového stavu jsme i my jako vojáci měli v kasárnách. Ano, bylo to 15 minut uvazem.
Jo? To znamená, oni to měli, přišli na pracoviště, když se něco dělo, přišli na pracoviště a věděli, že tamhle za tím plotem je prostě sklad zbraní. A dostali k tomu nějaký ty zásobníky potom asi. Měli tam munici a všechno. Tak to je pro mě informace nová, protože včera Radek ten říkal, že ji měli doma tak. A že se režim nebálí mi doma nechat. No doma je měli, když měli cvičení nebo něco takového. Tak jo? Jo, asi takhle. Jo, takže si je nafasovali a šli s nima domů. Jasný. Přesně tak, ten režim se nebál těch lidí. Ano, on na nich stavěl. No ale to je první postulát podle George Washingtona, první postulát demokracie. Že demokratický stát si může dovolit, aby každému jeho rolníku a dělníku na stěle visela puška. Ano, že má právo na sebeobranu svého majetku a své rodiny. Ano. Je to tak? To tady porušují tyhle ty základní principy. Zeptám se teďka jinak. Vy pořádáte, jako českoslovenští vojáci v záloze za mír, ano. Tak pořádáte takové brané zábavnou formou, takové brané akce s mladými kluky a děvčaty, to znamená s dětmi. My víme o tom, bavil jsem se o tom právě už předtím, zase s dalším poslancem, to je místopředseda braného výboru, pan poslanec Radovan Vích, který říkal, že do armády je to tragické, že se tam 90% lidí nedostane kvůli fyzické a psychické nepřizpůsobivosti. Já jsem se včera od Radka Kotena dozvěděl, že to též je u policie. Takže proto jich je tam málo. Ale protože to už je daný v podstatě školstvím. To jsou ty nesmyslné školské reformy, které vedou k tomu, že místo, aby se podporovalo vzdělanost a talenty se táhly nahoru, tak naopak talenty se zabíjejí a všechno se cpe do nějakého průměru, který je absolutně prostě spíš pod průměru dneska. Ivanem, já jsem se chtěl jenom zeptat, jaký máte zájem těch mladých o tohle, protože tam taky psali v těch komentářích, že lidi, myslím, jo, čtenáři debilové, protože jinak se to nedá říct, já se omlouvám, ale to není nadávka, to je konstatování lékařského termínu. Že kdo by se dnes, když nám nic nehrozí, prosím v úvozovkách, když nám nic nehrozí, chtěl válet v lese a hrát si na vojáky, je to úplně zbytečné. Já se ptám, co ty mladí, kteří se k vám hlásí, je jich dost? Chtějí se to naučit? A nebo je zoufale někde nás scháníte? Mladí se k nám, řekněme, v současné době nehlásí a není jich dost z jednoho jednoduchého důvodu, protože je proti nám vedená taková kampaň, že si to každý třikrát rozmyslí a maminka s tatínkem jim to zakážou. Vzniká spousta, řekněme, skupin, kteří jsou vedení zaplať pámbu osvícenými lidmi z hlediska, kteří tuhletu braně bezpečnostní politiku nějakým způsobem se snaží uchovat tu povědomost, protože základní úlohou muže je ochrana rodiny, ochrana ženy a dětí. To máme v sobě geneticky jako kluci, proto si, když je kluk malej, hraje na pískovišti, běhá s klackem a hraje si na vojáky a mlátí se jako rytíři a prostě hrajou si tímhletím způsobem. To jsou chlapecké hry, které je připravují na pozici muže v rodině. Ano, to prostě máme historicky geneticky daný. Ano. Na tom se staví a to se rozvíjí. A je spousta lidí, kteří se tomu věnují samozřejmě ve svém vlastním volnu a zadarmo, jak jinak. Takže je po republice, jsou takové skupiny, které s mládeží pracují tímhletím způsobem, že o víkendu běhají s nima, o prázdninách se s nima prostě pracují. Ať už je to ve formě scoutingu, ať už je to ve formě braných kroužků, braných družin, jmenuje se to různým způsobem, ale vždycky klíčový je tam ten jeden chlap, který je nadšenec, který prostě obětuje své osobní volno, nejde chlastat do hospody, s proměnutím, že to řeknu takhle, ale věnuje se těm klukům a
A holkám. A taky, holkám. Když tam jsou. Aby prostě se připravovali tady na tu klučičí chlapeckou mužskou roli ve společnosti. Já jsem strašně rád, že jsou. Já je schválně teď nebudu jmenovat, já se omlouvám. Omlouvám se všem, všichni víte, o kom mluvím. Neřeknu to jméno, protože jim nechci dát polibek smrti. Jasně, je to celkem logické. Já se ti nedivím, Ivane. Já jsem se nedávno bavil s takovým mladým klukem a bylo mu asi 15-16 let a bavil jsem se právě o tom, on rád sportuje, tak jsem se o tom bavil, jestli by nechtěl do nějakého takového braného, kde by si zastřílel, naučil se střílet a tak dále a tohleto. A on mi řekl, já bych strašně rád, ale táta mi to zakazuje, ano. Protože říká, že bych měl v životě jenom problémy. A tady jsme u toho. Ano, to je to společenské nastavení. Nicméně je třeba si uvědomit, teď si budu hrát na dědečka, před problémy se neutíká, protože před nima člověk neuteče. Ty si neses vždycky sám sebou. Problémům se musí čelit. A pokud mi to dítě za to stojí, a já si myslím, že každému rozumnému, zdravému tátovi ty děti za to stojí, tak prostě dobře, když se bojím mu tu poslat někam do nějaký takhle družiny, no tak mu tu družinu udělám sám. Chlapi, Kriste pane, pokud to neumíte vy, tak to umějí vaši tátové. Dobře, neuběhne stovku za 10 vteřin, ale ví, jak zapálit oheň, když prší. Ví, jak si postavit ten přístřešek a může pro ty děti udělat nádherný, fantastický výlet do přírody. A postavit je na tu roli toho chlapa, připravovat je, aby z nich opravdu byli chlapi, aby ty holky si pak měly z čeho vybírat, když budou hledat životní partnery. Nehledě na to, že v podstatě dnes to sepětí člověka s přírodou je tak odtržené od toho původního smyslu života, že když se zeptáš, já jsem se teda neptal, ale kdybych se zeptal dětí v mém městě, jakým způsobem rozdělám v lese oheň, když prší, tak že mi řeknou, no co, zapalím si plynový ohořák na kamne. Ne, vygooglím si to. Nebo si to vygooglím. No. Vladimíre, my jsme teď dělali dětský den, braný den pro některé školy v krásné aglomeraci, kam jsem přijel. Zase to nemenuj, prosím. Nemenuju to, těm klukům strašně děkuju, protože se na tom podíleli především teda mý chlapci, se kterými se chlubím, nicméně spolupracovali i ze zemské domobrany, z národní domobrany, protože prostě vrána k vráně se dá, takže k sobě máme blízko a děkuji všem, kteří se na tom podíleli. A teď se dá k meritu věci, já jsem děti strašil křesadlem, protože jsem vykřesával jiskřičky z křesadla a oni na to koukali jak z jara. Holky ječeli, báli a uskakovali, pak teda to zkoušeli opatrně a měli z toho Vánoce. Prostě věc, která, řekněme, v přírodě, když se člověk dostane do těch podmínek, je víceméně nezbytná, protože ten plynový zapalovač za chvíli dojde, kdyby k něčemu došlo. A to by jsem to říkal před chvílí dole. Měl jsem na stole položený ešus a ptal jsem se, co to je. A půlka těch družstev nevěděla, k čemu to slouží a jak se to jmenuje. Jo, takže ono tohle taky o něčem svědčí. Tak to víš, naše generace byla na brigádách, na chmelu, na bramborách. A tam jsme posovali jídlo do ešusu. Jinak, já jako kluk, já jsem byl z vesnice, ono to sice bylo město, stará Boleslav, já jsem hrdej rodák starý Boleslavy, ale v podstatě se tam žil jak na vesnici, plný samý. Ještě jsem žil ve čtvrti, kde to byl samý sedlák, takže jsme byli pořád venku. A my jako děti jsme si zkoušeli, když jsme četli knížku Eduarda Štorcha o Kopčemovi, ano. Tak jsme si z křemínky, nazbírali jsme si trout. Dneska už ani děti nevědí, co to je trout. Je to, já to připomenu, je to suché, schnilé dřevo v pařezech. Že se to takhle rosto a je to jako prášek úplně. A my jsme se ho snažili právě křemínky, které dělají jiskry, tak jsme to chtěli, ale nikdy se nám to nepovedlo.
Za to se nám to povedlo od skliček z rozbitých babičiných brejlí. Jo, no, protože babiči se rozbili brejle, to je čočka. A já jsem to někde četl, tak jsme si nadělali ten trout a s tím kusem té čočky jsem opravdu to, ten trout zapálil. Jo. A stoch vedle toho nahoru nebyl? Nebyl. Ne. Nám se nikdy nepodařilo zapálit stocha, že jich tam bylo hodně. Ale já chci jenom říct, ten rozdíl, my jsme si zkoušeli křemínky, všichni jsme to věděli. Hledali, zkoušeli, a pátrali. Ano, přesně tak, oni to neznají. Objevovali jsme, ano. Další věc, Ivane, vrátíme se k tématu. Já jsem fanda toho, co děláte, protože já vím, co nám hrozí. Máme tady dnes a denně příklady ze západu. Dnes jsem zase četl, že někde nějaký člověk s mečem nebo mačetou někde vlítnul a jednu paní zabil, další zranil, než ho policie střelbou zneškodnila. Tak. Asi samozřejmě nebylo uvedeno, kdo to je, když by to byl Němec, jako v tom případě toho auta s tím epileptikem, tak hned, že to byl německý občan, tak tady to nebylo uvedeno, tak jasný, kdo to byl. No jistě, no tak u nás toho Češníka taky napadli Dánové, že jo? Ano, nebo Holanděni, no, ano, ale že byli původem, takže se na jeden z modely Kaláhovi to už neřeknou. Tak. A takže to všichni vidíme každý den a takže je přece na místě, abychom se bránili a to oni nechtějí. Co budete dělat, jestli se to tomu Hamáčkovi, to je strašlivý člověk, ten Hamáček, ten dělá všechno jenom proti lidem, jestli se mu to podaří a jestli to protlačí tou sněmovnou a oni vás zakážou. Přejdete do ilegality nebo jak to budete dělat? Co pak? Já ti to řeknu takhle. Založili jsme otevřeně zapsaný spolek, aby jsme právě mohli úředně, oficiálně dělat tuhle tu činnost, jako třeba ty braný dny a podobně. Ano. Pokud spolek zakážou, dobře, tak na účtě máme asi 350 korun, takže těch 350 korun v podstatě nějakým způsobem propijeme. V bance propadne ta stovka, kterou tam banka si drží a z moci úřední se spolek zruší. Tím pádem nebudeme oficiálně moc dělat dětské dny, nebudeme moc oficiálně dělat tábory a podobné záležitosti, ale jestli se Franta s Pepou a s Lojzou sejdou v sobotu tak, jak se slejzali předtím, tak se slejzou. Nic se nemění. My jsme prostě vznikli jakožto reakce na situaci, která je nechutná, je nebezpečná a neřeší orgány, které jsou určeny k tomu, aby ji řešili. A chlapi, pokud jsou chlapi, tak se prostě za svoje děti a ženy postaví. A nepotřebují k tomu nějakou instituci, nepotřebují mít k tomu uniformy a prohlášení a já nevím co všechno. Pokud jsem chlap, tak si svoji manželku ohlídám a zabezpečím. A protože samozřejmě musím se vyspat, musím se najíst, nemůžu ji hlídat 24 hodin denně, tak se spojím se sousedem a s dalším sousedem a máme tady domobranu. Ale to je právě ono. Přejdete do ilegality. V podstatě. A to mě připomíná Třetí říši, nezlob se na mě. Takhle přecházeli do ilegality organizace, jako byl třeba Baráčníci, Sokolové, když je tam zatýkali ty představitele a dělali to tajně. To znamená, jestli ve Vině můžete dělat ty tábory, brané tábory, třeba kde se učí děti střílet ze vzduchovky. Já jsem na takové jako školách, základní školy jsme měli, to byly dukalské závody, nebo jak to běhali jsme s flintama, no, střílili jsme a házeli granátem. Dukalské branosti. Branosti, no, já jsem to tenkrát vyhrál dokonce. Nebo zdatnosti? Zdatnosti, nebo tak nějak, no. To jsem vyhrál, jo. No, ale dokonce jsem vyhrál okresní kolo, protože oni tam neuměli běhat. Já jsem hrál fotbal a takhle, takže oni neuměli běhat. A docela jsem dobře střílel, jo. Takže... A to se tě ptej, Soni, tato vít. A dokonce, no, to celá jsem uměl střílet.
No a teď jsi mě navedl k tomu, že v podstatě pokud zakážou nás a budou v tom pokračovat, tak zakážou za chvíli i jednotlivé druhy sportu, protože zakážou biatlon, pětiboj. Moderní pětiboj, ano. Střelecké sporty, ano. Ty jsou z toho vyňaty, ale... Ne, ale k tomu to dojde, protože jako dobře zrušili nás jako organizace, ale lidi, kteří umějí střílet, pořád budou nebezpeční. Takže se to salámově metodou, nejdřív zakážou nás, když to projde, tak pak zakážou tyhle a tyhle to a další na řadě budou myslivci. Zakážou jako Němci myslivce. Ano, ano. Jo. Zakážou myslivce. Další tady taková svinstva, jinak se to nedá říct, Evropské komise, už jsem se o tom taky bavil, tak to je ten zákaz, naše sněmovna přidala, to zase mimo včerejška, přijala usnesení, že to odmítá český stát, toto rozhodnutí Evropské komise, o naprostém zákazu olověných střel anebo střel s olověnou náplní, třeba jako jsou ty vojenské s tím jádrem olověným. Kvůli klimatu, kvůli hygieně, kvůli tomu, že to zvířata zobou, já nevím, co ještě. Ale Ivane, to znamená, že se zrušejí opravdu veškeré tady ty branné závody, protože s čím budou střílet z duchovky? No jasně, to jsou diabolky, že? To jsou diabolky. No. Či budou střílet biatlonisti, my jsme byli velmoc světová. No teď ti už... říkám, že jako to máme zakázaný umět. To je salámová metoda na likvidaci těch schopností a znalostí, které ještě si můžeme předávat mezigeneračně, řekněme, bez nějaké podpory státu a předávat z otce na syna. Mezi náma řečeno, teďka, jestli mě ti pánové, co nás poslouchají za peníze, tak ať si trhnou nohou. Ale jak oni můžou zjistit, kolik těch lidí si ty diabolky nakoupilo do zásoby, ty olověný? A tak diabolky nikdo sledovat nebude, to je plácnutí. Ale zakazujou to. Jako zakázat to můžou, to znamená, že to zmizí z pultů. Jo, k olovu se samozřejmě dostaneš jiným způsobem, protože to olovo tamto a bude se to vyrábět doma. Kriste pane, jsme pořád ještě národ šikovný, jsme národ, který v podstatě dlouhodobě řemeslnou a později průmyslovou výrobu v celém CK mocnářství táhnul nahoru. No, ano, to bylo nejprůmyslovější. No. Takže u nás tyhle ty, řekněme, znalosti se dědí z pokolení na pokolení. Můj táta si doma postavil parní stroj jako průmyslovák, protože prostě to uměl, tak si ho postavil. Jo? No tak si prostě lidi začnou doma odlejvat náboje. Já co jsem dělal s dětma, a tak jsme odlejvali olovo na Vánoce. Ale pak jsem s dětma, teda s dcerama a s vnukama hlavně, já měl dva vnuky, mám dneska už dospělí, tak jsme sehnal jsem formu vojáčku a lili jsme cínový, teda olověný vojáčky. Pak se to muselo za to, no, tak se bude lejt, se budou lít kulky. Lít kulky. No? Jo, je to všechno takovýhle nesmysl. To samé, to je domobrany, ale teď mi řekni ještě jednu věc. Tím, že vy jste teď podepsali, nebo plným jménem a adresou petici na stáncích při dnu NATO, kdy se harašilo s strojema na zabíjení a 250 tisíc lidí nadšeně tleskalo, že tyhle ty stroje potom můžou na nás házet bomby. Přesně tyhle ty. Tak jste tam poslali petici proti ukradení Kosova, proti Jugoslávii, jak to tam bylo. Neměl jsi strach, já se musím zeptat všech, co jste to tam podepsali plným jménem, neměl jsi strach, že ti půjdou vytlouct okna? Mně už rozkopali auto, v podstatě, ale udělali to tak nešikovně, že se dostali přes 5 000 korun, takže jsem podal trestní oznámení na neznámého pachatele, protože už to nebyl přestupek, ale trestný čin. No a nic, ale přestalo to. Protože už to bylo takový, že by se policie s tím musela zabývat, bylo to pod kamerovým systémem a kdybychom se v tom začali hodně vrtat, tak bychom způsobili někomu problémy.
viděli, že prostě zkusili to, viděli, že prostě jako já se svého národu vážím, já jsem přísahal tomuto národu, této zemi. A to je taky štve. A já tu přísahu splním. Já si s prominutím z huby trhací kalendář dělat nebudu. Já proč se na to ptám? Já když jsem zakládal Starý Boleslavy občanský fórum, ano. Tak 27. listopadu večer, asi v 10. večer, mě prolítli v přízemí oběma oknama, já jsem měl špaletový okna, tak mě prolítly dva kameny. Ty kameny jsem odnes na policii, byly zvážený, jeden vážil 3,5, jeden vážil 2 kila. Byly pěkný šutry. A byly to pěkný šutry a byly to šutry z nedaleké bouračky. Samozřejmě nikdy nikoho nechytli, ale bylo to jenom proto, že jsem se politicky angažoval. Dneska je ta doba vypjatější, než byla tehdy, protože většina národa s těmi změnami souhlasila. Nikdo z nás netušil, k čemu to povede. To, k čemu povede. A já s tím mám teď problémy, osobní problémy, protože jsem pozván, abych veřejně vystoupil na 17. listopadu se vzpomínkami jako zakladatel občanského fóra. Ale že prý to nemá být politické, tak já jsem chtěl mluvit právě, že to je ukradená revoluce, ano. Takže já tam asi nepůjdu. No. Když nebudu říct to, co chci, tak tam ani nepůjdu. Tak to nemám co dělat. Tam nemám co dělat. Ale byla to statečnost od vás to tam napsat. A jaký tam byl ohlas u toho stánku v Tomošnově? Nevíš? Já jsem tam nebyl osobně, protože já jsem byl ještě tady. Tam kluci šli jako sami, ale to jsou Ostravaci. Jo, to jsou prostě chlapi, to jsou horníci, to jsou lidi, kteří jsou prostě konfrontováni se smrtí denodenně, takže ty těžko něčím zastrašíš. To jsou opravdu chlapi ještě. A podepisovali tu petici proti tomu? Jak vidíš, tak ano. Já nevím, kolik tam bylo. Já jsem to taky neto, protože to je spíš politická záležitost. Já když jsem to tak... Já jsem se zabýval jinýma věcmi. Jasně. Protože já jsem byl požádaný, abych vyhodnotil tohleto mošnovské, jak bych to řekl, oficiálně se to jmenovalo Dny NATO. Dny NATO, ano. Tohle je to na show. NATO. Tohle je to show, abych to vyhodnotil nějakým způsobem, takže jsem provedl určitě takový jemný zhodnocení z vojenského hlediska. Vyšlo to ve Sputniku. Jako článek. Prej to bylo dobrý. Tak snad bylo to dobrý, já jsem to četl. Jsi to čet? Ano, já Sputnik čtu. Takže já jsem se zapomněl. Proto jsem proruskej, já jsem placený, tedy celý svobodný rádio. Protože rád, umíš číst. Protože čtu Sputnik češtině. A navíc, já tady mám, jak vidíš, tak tady mám materiál o Katyni. Aha. Je to nepublikovaný materiál, budu z toho chtít dělat pořad, bude mi to trvat díl, protože to je v ruštině. Jo, no tak se to musí přeložit. Takže si to musím tady přeložit a napsat, abych potom z toho mohl udělat pořad. Takže... Ještě to jsou ty neurologické body, které jsou nafouknutý, protože záměrně nejsou k tomu obecně, všeobecné informace. Ano. A ono stačí jedna informace a pokud to je opravdu propagandistické plácnutí, tak se to sesype. To je Katyň, to je 68. rok, to se budeme divit, až vylezou ty fakta, které mají vylíst, zatím je nevytáhli ven. To je sestřelení MH17, to je to též, tak mě je to tam jednoznačně, pro mě je to jednoznačně už od začátku, protože je to můj obor. Ale jak je vidět, tak prostě média byla hluchá v tomto směru. A to je spousta dalších věcí. To je sestřelení iránského Boeingu křižníkem Vincennes a další věci, když se budeme prostě motat. Teďka v současné době, ne, to je moje poslední otázka, co říkáš na to, že
teďka v minulých dnech slavila Čína 70 let vzniku Čínské lidové republiky a dělali tam tu nádherný, a Číňani mají snad jedny z nejhezčích pochodových cvičení. Já jsem viděl tedy srovnání čínských a ruských, bylo to perfektní oboje, pak jsem viděl Američany a to bylo něco strašného, ale já jsem si myslím, že ty Číňani, já jsem viděl holky tedy, že ty čínský holky šly ještě líp než ty ruský holky. No mi se to líbilo, ale co říkáš tomu? Že tam Američani... Mně se holky líbí taky. Co? Mně se holky líbí taky. A tak mě taky, samozřejmě, já nejsem na kluky. A já jsem ze staré školy, my jsme ještě byli kluk nebo holka, a nic mezi tím. Ano. A jestliže byl někdo takovej ten divnej, tak jsme na něj koukali krz prsty a říkali jsme si, ale on je nějaký divnej, s tím se nebudeme bavit. A bylo jich tam na prstech jedné ruky, bych se ho spočítal za celý dětství. Jo? No, proto se říkalo 4%. Ale že tam poslali do té oblasti Čínského moře, poslali tam tu letadlovou loď a strašně se rozčilovali, když je obklopili čínský válečný lodi. Že to je provokace a že jsou to americké zájmy poškozené. Ivane, co by se muselo stát, aby tohoto provokování ti Američani nechali? Co by se stalo, kdyby tam dali, ty Číňani mají jednu nebo dvě letadlové lodi, kdyby ji poslali třeba k Miami, do toho kousek od teritoriálních vod od Američanů? No, asi to samé, jako když Rusové poslali na Kubu rakety. Málem vypukla třetí světová jaderná válka. Pak zacvakali půlkama a potichu, aby o tom svět se nedozvěděl, stáhli svoje rakety z Turecka. Ano. A s velkou pompou sledovali, jak Rusové recipročně otočili konvoje. Ano. Je to neskutečné, nevím to. Ale, takže ještě máme chvilku času, tak se tam na jinou věc, prosím tebe. A to se zase bude týkat vás, československých vojáků v záloze. Já jsem tady dostal jeden dopis dotazem a abych se tě zeptal, tak to činím. Nemají vojáci v záloze, kteří se tím netají, problémy v zaměstnání? To záleží, kde jsou zaměstnání a jestli zaměstnavatele zajímá, co ten člověk dělá v osobním volnu, ve svém volnu. Dneska většinou normálního zaměstnavatele to nezajímá. Normálního zaměstnavatele zajímá, jestli přijdeš ráno na 6., na 7. nebo na 8. do práce a jestli děláš práci to, co máš a po tu celou pracovní dobu. V podstatě podle zákona navíc nemá nárok. Samozřejmě pak jsou zaměstnavatelé, kteří se rýpají do různých záležitostí a pak těm klukům samozřejmě dělají nohy. Což je třeba i ty dětský, protože kluci, kteří jsou činní ve státních službách, tak ty na poslední chvíli právě díky zase těmhletěm Alhamajdovým výkřikům říkají jako kluci, nezlobte se, ale tady bude spousta dětí, spousta lidí, já se tam nemůžu objevit. Je to strašný. K tomu problému se ještě vrátíme, co se týče gretenismu, ale teď si, vážení přátelé, dáme přestávku do 7:45 s Ivanem Kratochvílem a pustíme si právě ty zmiňované písničky Karla Gotta, ale na přání Ivana, který si to vyloženě přál, tak první písnička se jmenuje Svět lásku má a zpívá ji nejen Karel Gott, ale i Pavol Habera. A ještě někdo? A schválně, jestli to posluchači poznajte a dejte nám vědět. Takže já jsem slyšel jenom tyhle ty dva. Já tu písničku, abych se ti přiznal, neznal. Ne? Ne. Je nádherná. Je nádherná, ano. Martin mi pouštěl, ale jenom kousek slyšel jsem, takže pak už jsem musel jít vysílat. Takže, vážení přátelé, poslouchejte a pište, nebo potom volejte, kdo byl ten třetí. Jeden byl Pavol Habera, a druhý Karel Gott a pak tam byl ještě někdo. A já nevím, kdo. Takže si to pustíme. A je po přestávce a ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, vítej. Děkuji, ještě jednou dobrý večer. Tak já jsem slíbil, že ještě než dám prostor vám, vaši vážní posluchači, tak mám na Ivana jeden dotaz. Ten dotaz se váže k tomu poslednímu před přestávkou, jestli ti tvoji kluci nemají problém v zaměstnání. Teď tady zažíváme poslední dech, gretismus, gretenismus, naprosté šílenství.
Já jsem viděl třeba jednu nepřipravenou video z nepřipravené a nenaučené, aby se Greta naučila tu odpovědi. A na jednoduchou, prostou otázku moderátora, když tedy tvrdí, že klimatologicky země umírá, co by radila lidem, že mají dělat, tak ona na tuto otázku třikrát se ptala, aby zopakovali otázku, protože nechápala, neodpověděla. A na to, to není všechno, to je jenom úvod. Na to jsem četl vyjádření jednoho našeho renomovaného dětského psychiatra, který jasně popsal, jaké je chování autistů. Ano. Že se s tím setkává, že to je ploché citově, bez emocí, že ona neví, co hovoří v podstatě a tak dále. Zkrátka řekl o té Grétě pravdu. A Ivane, představ si, možná jsi to zase zaslechl, ten dneska jsem četl, že tento psychiatr, který byl opravdu významný, protože byl v několika vládních organizacích, jako dětský psychiatr, tedy odborník, tak na nátlak milionů chvílek a různých neziskovek musel rezignovat na všechny své vládní funkce. Jenom proto, že si dovolil říci veřejně diagnózu a pravdu o Grétě. Tak ano. Co tomu říkáš? Jednoduše. Kde to jsme? Politické ziskovky jsou nástrojem jedné party, která se snaží ovládat svět. A Gréta není nic jiného než nástroj těch ziskovek, protože jejich ziskem je naše poroba. A to, co udělal tenhle ten pan doktor, psychiatr, použil bych citát z klasiky české literatury. Vzpomněl jsem si na pana učitele, který před plnou třídou za pražského povstání... Za Heidrichiády řekl... Umíš to citovat přesně? Ano, snad pokusím se. Z hlediska vyššího principu mravního vražda na tyranu není zločinem. I já schvaluji atentát na Reinharda Heydricha. Tak, myslím, že jsem si to pamatoval. Ano, dokonale. Dobře. Takže ano. To je přesně ono. Přesně ono. Jo? Ten člověk prostě se podíval do svého srdce, do svého svědomí a prostě... A dal se v plen celé třídě. Ano. Stačil by jeden práskač. Ano. A šel by ke zdi. A tohle to udělal i tenhle ten pan doktor psychiatr a já jsem mu strašně vděčnej. Já taky. Že se projevil jako chlap a trvá si na tom, co je pravda. Já bohužel na něj nemám žádné spojení, ale s tímto panem doktorem Matysem bych si velice rád popovídal, protože i já se musím sklonit před jeho odvahou v dnešní šílené době. A když si použil citát, já už jsem to tady říkal, ale ono opakování matka moudrosti, já tady tvrdím, že současná doba přesně odpovídá rčení Hamleta v Shakespeareově hře. Doba vymknutá z kloubů šílí. Ano, takže... to je pravda. A já bych v podstatě přirovnal, že se dneska motáme v tomhle samé situaci, jako byli naši předkové za třetí říše. Dneska jsme ve čtvrté říši. Ano. Svaté říše římské národa německého. A opět, tak jako obrozenci nám nejdříve kulturou připomněli, kdo jsme, co jsme a jaké je naše místo a pak se to projevilo následně v národě. Citovali jsme Drdu, že jo? Ne. Byl... Víš, ty v princip František Smolík to hrál, ale na jakýho, nepamatuju si, jestli to bylo od Dady. Lidi nám to připomenou. Připomenou, přesně tak. To samé se děje dneska. A já se omlouvám, ten telefon bude zvonit dlouho. Já si dovolím vypnu. Já si dovolím tomu dotyčnému se omluvit, ať zavolá znova. Ale tak jako za obrozenectví se začínalo s kulturou a vyšly nádherné počiny, protože kultura je na začátku, zepětí národa zase zpátky tam, kde národ má být. A my jsme momentálně v té dolní úvrati, tak se objevují tady nové počiny
A chtěl bych každému, kdo to bude moct, doporučit, aby přišel 12. na setkání příznivců Svobodného rádia. Na velkou dobrou. Na velkou dobrou, protože kromě lidí, kteří jsou s rádiem spjatí, kromě lidí, kteří ho podporují, tak máme i připravené překvapení. Ano. Ale to je překvapení i pro mě, ano. Abych se přiznal. A řeknu to otevřeně, skladatel, učitel hudby Jirka Sedláček mi dneska oznámil veliteli úkol splněn. Ani já nevím, co to tam bude, ale protože ho znám, tak jsem přesvědčený o tom, že to překvapení bude stát za to. Takže se máme na co těšit. Máme se na co těšit. Přijďte všichni 12. v sobotu na velkou dobrou. Oficiální začátek je ve 13 hodin. Já tam budu už kolem 11., protože jsem slíbil panu senátorovi Doubravovi, aha, že tentokrát taxikáře dělat nebudu. Tak tady máme dotazy. Jdeme k těm dotazům. Velká prosba, pokud by bylo možno zahrát, když jsem já byl kluk, a velké díky za Oči sněhem zaváté. Ubožáci, co uráží památku Karla Gotta, když sami nedokázali nic, se jen odkopali. Jakým odpadem jsou? Pánové, díky za další výborný pořad. Jirka z Pardubice. Pane Jirko, já tu písničku, když já jsem byl ještě kluk, nemám, ale není problém, řeknu po vysílání kolegovi Martinovi Dukátovi, který to umí najít a umí mi to dát do playlistu, aby mi to tam dal a některý den, a já vám to připomenu, jí zahraju. Není problém, já ji tady v playlistu nemám. Tak, takže asi tohle to bylo na nás a teď je mu ten telefonát. Dobrý večer, Pepo. Slyšíme se? Ajaj. Tak nám to tady nějak zlobí. Tak, tak slyšíme se? Slyšíme se, já ano. Já? Tak povídej, to už chce slyšet. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana poslukovníka Kratochvíla. Dobrý večer. Zdravím rodinu Svobodného rádia, dobrý večer. Já to vidím trošku jinak, jo, protože vždy my, lidi, kteří podporují rodinu a máme tu lásku v srdci, tak bojujeme proti satanu. A ty satani se dostali bohužel k vládě tou naší loajalitou a neschopností a tak dále. Takže já to vidím dneska trošku opačně a hlavně se nedat. Jo? Podporuju veškerou domoobranu, podporuji veškerý zdravý selský rozum a podporuji všechny lidi, kteří to myslí s Československou republikou vážně. Protože takhle jsme začínali, takhle nás pan Masaryk, vážený první prezident, udal, jsme Československo a přišli jsme k tomu, jak slepým houslím a vidíte, že ty housle jsme předali raz dva a přijnou soustrast celé rodině. Mistra Karla Gotta. Děkujeme, Pepa. Dobrou noc. Tak k tomu se nedá co říci. Ne. Takže já vemu další dotaz, je tady hodně. Dobrý večer, pánové, mám čistě otázku ohledně vojenské historie. Jakou dobu generaci tanků Sovětského svazu považuje pan Kratochvíl za nejvýrazněji kvalitnější oproti západu? Mně přijde, že nejvyšší rozdíl byl v druhé generaci T-64 versus Leopard. Leopard 1, M-60. Největší rozdíl vidím v pancéřové ochraně. PS, policisté, nesmíme být členy politické strany, nemůžeme stávkovat etc. Jo, takže to máš stejně jako vojáci. Takže píše Jiří Neuberg. Takže, pane Neubergu, díky za informace, my jsme si nebyli jistí, zda. To máme potvrzené. Takže to máme potvrzené přímo od policisty. Tak, ani nesmí stávkovat, jo? No, jasně, to je to. Takže, Ivane, i když to je, to tanky nejsou tvoje odbornost. Ne, to nejsou. Ty jsi PVO, tak co by si řekl o těch za nejvýraznější kvalitou ty ruský tanky oproti těm ostatním. Jestli to byly ty
T-64 a nebo ten Leopard, já nevím. Já nevím, jako opravdu nevím, takhle detailně jsem to nikdy nestudoval, protože šel jsem tou cestou protivzdušné obrany, vzdušní boj, jo, a pak už jsme brali obrana státu jako komplexně, jako obecně, to znamená, že ano, vím, co, jakou pasiku udělá tankový sbor, ale jestli teda pancíř toho nebo pancíř toho, to... Já bych řekl, že tohle je otázka na vojenského historika a analytika pana Martina Kollera. Ale na Kollera jsem teďko myslel, protože ten by zajásal. No, ano, ten to bude vědět. Pane Neubergu, až tady bude pan Koller, teďka něco píše zase, tak za nějaký čas, až bude mít čas, tak si to pamatujte si to a on vám určitě řekne. Ten bude šťastný. Ten bude šťastný. To jsou otázky, jemu na tělo, přesně tak. Tak, dobrý večer, vážení pánové. Dnes jsem se dočetla, že dětský psychiatr Jaroslav Matýs, který se vyjádřil na adresu Gréty, rezignoval na své funkce, jeho výroky se dál řeší. Děkuji vám za dnešní pořad, Iva z Prahy. Hovořili jsme o tom na začátku této hodiny, paní Ivo, takže vy jste to psala dřív, takže znova opakuji, já si toho pana doktora Matýse velmi vážím a pokud bych si k němu nějakým způsobem dostal, velice rád bych si s ním tady povídal v rádiu. Ivane, to asi... Ne, to je stoprocentně. Jako. Tak, dobrý večer. Třetí osobou byl Štefan Margita. Zdraví Kamil. Ne. Tak, co na to? Já to nevím, já jsem to neslyšel, ty jsi to poslouchal. Já mám jiného koně. Takže nebyl to Štefan Margita? Petr Dvorský. Petr Dvorský, ty jsi to prozradil, já jsem myslel, že to... Tak prý to byl Petr Dvorský. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Vás zdravím, Sanda Pil z České Budějovice. Dlouho jsem se neozval, jsem byl nemocnej. Ale už je to dobrý? Už je to dobrý. Zaplať Bůh. V táboře jsme se potkali s panem Kratochvílem, seděl u stánku, byl tam pivo u tí cukrárny. Takže vás zdravím a doufám, že budete na velký dobrý. No, tam Ivan nemůže chybět. No tak je to dobrý, jak se tam potom poklábuc nebýt. Já vám řeknu jenom jednu věc. Dneska byla půlhodinová debata na ČR 1 nebo na ČR Plus. Byla tam paní Bačkovská, říká vám to jméno, já se to musím zapamatovat. Ne. To je nějaká administrátorka pro policii a střelivo a blabla něco. A proti ní byl oponent, protože to je pořad pro a proti, nějaký právník. Ten právník řekl, že ten zákon, který ona dává na to zrušení těch spolků domobran, že je vágní, že je špatný, že vlastně se to dá vždycky nějak obejít. Ona furt tvrdila, že ne, že to je dobrý, ona už to měla spíš naučení na spaměť. Ale hlavní věta mi tam zarazila. Pane Kratochvíl, vy jste, počkejte, já vám to na to neřekla, vy jste hrozbou pro demokratické zřízení. Takže já si pamatuju dobu, kdy jsme byli hrozbou pro socialistické zřízení. A ta paní to převrátí, já nevím, který je ročník. Bylo to až komický, jak tam dupala nožičkama, že prostě takhle jste hrozbou. Ale mě napadla jedna věc, jenom tak mimo, vždyť vlastně můžete, ono nejhorší je, to říkal i pan Šimek, bývalý, když dělal ty svoje pořady, takže čeho se bojí nejvíc elity a ty tvorové, je parodie. Parodovat je, anebo parodovat něco. Protože to je jako zesměšnit je a dneska se to, vidím to i na Facebooku, každý vtipný komentář je víc než ten sprostej vulgární. Na ty lidi reagují, protože to baví a hlavně oni nechcou být zesměšňovaní, protože to je to, co je nejvíc práv. Proto i ten, takže nějakou takovou formu, protože ve finále půlhodinová debata, která tam se vedla o tom zákazu a o té hrozbě, mě vlastně nic neřeší, protože když ty chlapy nebudou mít u sebe zbraně, tím pádem jsou nenapadnutelní a cvičit střelbu na střelnici stejně jinde se nemůže, ne? Takže de facto... Je to tak, máte pravdu. Díky za zavolání, musíme končit, protože otázek je hodně. Jasně, mějte se hezky a uvidíme se na velký den. Dobře, děkuji. Jo, pane Kapal, prosím vás,
Budějovicích je nějaký váš, on byl Příčovek, pán, já si nespomínám, on tam taky volá občas. Já budu mít volný místo v autě, kdyby zavolal nebo bych chtěl svést, tak může se nějakým způsobem domluvit. Budějovicích, dobře. Kdo byste potřeboval, prosím vás, z Budějovic, tak dejte vědět. Děkujem. Naschle. Naschle. Tak parodovat, Ivane. Oni totiž tvrdějí jednu věc, že všichni jsou ozbrojení. Ale to není pravda. Všichni vojáci v záloze přeci nemají zbraně, nebo mají? Ne, naopak my nemáme nikdo a pokud někdo má, tak ho, samozřejmě zbraň má legálně. No ne, to je jasný, ale... No, ale má zbrojní průkaz, takže jako... A má to jako fyzická osoba, ne jako organizace. Přesně tak, žádný hromadný zbrojáky nemáte, ne. Jako mají třeba městský policajti. A ne, nebo třeba ochránky. Nebo ochránky a tak dále. Takže já si taky myslím, že by se z toho dalo vycouvat. Nicméně uvidíme, jak to bude probíhat ta rozprava v tom parlamentu. Ne, ten právník má naprosto pravdu, protože ta paní, která to prosazovala, tak ta stejně je tam jenom nastrčená, protože to není nic jiného, než způsob, jak dostat tohleto do médií a zastrašit lidi. Nic jiného zatím netím není. Nicméně ano, může se to použít, když se bude sfašizovat společnost, tak bohužel ano. Tak pan Václav nám psal, že to byl asi Margita, pan Margita, tak ty už si říkáš, že to byl pan Dvorský. Já se, abych se přiznal, tak já jsem tady to neslyšel a nevím to. Takže já si to musím poslechnout potom celý. Tak. Já jsem slyšel jenom ty dva, nejdřív Haberu, potom Karla Gota, pak už jsme šli vysílat. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Chlapové, dobrý večer, pane Kratochvíle. Já si vás obou velice vážím, ale... jako fakt bych tak nějak chtěl, jestli by se pan Kratochvíl mohl vyjádřit. Já jsem včera oponoval panu poslanci SPD v tom, že naše armáda dneska by se nebyla schopna, by nebyla schopna vlastně ani ubránit Pražský hrad. Ale pravdou je, že já jsem pamětník, kdy byla armáda na určité míře. A vím ze zkušeností, tedy historických, kdy vlastně naše plně vyzbrojená armáda s naprostým pevnostním vybavením podlehla vlastně Germánům. Vím, že takže vy chcete otázku, pane Václave, musíme to zkrátit, prosím vás. Vy chcete od pana Kratochvíla slyšet otázku, jestli by naše armáda ubránila celočeský kraj, jak to je v těch materiálech, anebo jestli by to nebyla schopná ubránit. Rozuměl jsem tomu dobře? Přesně tak. A to je jedna otázka. Takže děkuju, ale to už nemůžeme, protože nás těmi básně moc... Díky. Mějte se moc, nezlobte se na své. Co se týká obrany schopnosti naší země, tak ta je prostě tristní. Tady se v podstatě o nějaké obrany schopnosti nedá mluvit, protože to, co máme, pro boha ty dva prapory. A jeden je ještě pod velením Bundeswehru. Jeden je pod velením Bundeswehru, druhý je pod velením Poláků. Takže jako to, tady se o nějaké obraně prostoru české kotliny nedá nic říkat. Česká kotlina má obrovskou obrany schopnost, vysokou z hlediska terénu. To znamená, máme pohraniční hory v podstatě kolem dokola, které se dají velmi dobře bránit, ale musíme se bránit v horách, na hranicích. A máme těch vojáků tak příšerně málo z vojenského hlediska, že nejsme schopni zabezpečit kruhovou obranu na těle těch obranných přístupech a bránit Pražský hrad, jo, to můžeme chvíli, to je pravda, než nás vyhladovějí. Já jsem četl, a od tebe jsem to dostal, rozbor o té situaci naší armády a je to pravda staršího data už a tam se opravdu hovořilo o tom, že by vydrželo Středočeský kraj, že by naše armáda ubránila zhruba týden, 10 dní. Navíc by neměli. Tak. A, takže to, já jsem to taky četl. Ale možná, že dneska už je slabší, to nevím.
Nevím, ale každopádně není to žádná ta. Já se omlouvám, že jsem nevzal telefonát, ale protože jsem teď měl telefonát, teď musím vzít SMS-ku, abych byl spravedlivý. Takže takhle to musí být. Pěkný večer, pánové. Má pan Kratochvíl nějaké informace o Bělorusku a jeho životní úrovni? Svobodné rádio, nejlepší značka na vlastenecké scéně. Díky, Michal z Brna. Bělorusko, nevím, jakou máte představu, že to tam je. Jestli si představujete, že Bělorusku, tak jak známe z válečných filmů druhé světové války, že tam půlka národa žije v zemlянkách, tak to není pravda. Bělorusko je moderní země s rozvinutou infrastrukturou, funguje tam průmysl, lidi bydlejí v zemlянkách o 20 patrech a v podstatě, pokud byste se tam odstěhoval, tak nezjistíte zásadní rozdíl nějaký. Já tam nebyl. Ale v podstatě oni jsou součástí celní unie s Ruskem, mají tam podobné životní podmínky. Já když jsem byl v Rusku, na jaře jsem byl, dobře, Krym je něco jiného, Krym je letovisko. Řeknu vám za 2 měsíce, jak se vrátím ze Sibiře, co se změnilo. No, tak. Já jsem tady měl před časem Rusa, pana Barabanova, který jezdil po všech státech SNS, tedy v Sovětském svazu, a o Bělorusku tvrdil velice zajímavou věc. Bělorusko je nejkultivovanější zemí ze celého bývalého Sovětského svazu. Když se setkával s mladými lidmi po kavárnách různě, tak i v těch ostatních zemích tam byly mnohem kulturnější než u nás, tedy tam žádný takový ty vyřvávání a tohle to nebylo. Ale bavili se tam ty mladí, třeba konkrétně v Rusku, v Moskvě, v Petrohradě, se bavili o hudbě, o módě, o všem možným, ale když přišel do jakékoliv kavárny v běloruském Minsku, tak tam seděly skupinky mladých, kteří se bavili o literatuře, o filozofii, o takových vážných věcech, a on tvrdil, že Bělorusko je jedním z nejvíce vzdělaných států bývalého Sovětského svazu. A jenom na okraj, nedávno se nechal Lukašenko slyšet, že by vůbec nevylučoval, že by se eventuálně někdy v budoucnosti mohli nějak konfederovat. No ono to k tomu spěje. No. Jo, ten jako návrat ruského impéria do obvyklých hranic ruského impéria tady prostě je. Takže to k tomu vede. Tak, teď je mu telefonát. Dobrý večer. Teď můžete hovořit. Nečekejte prosím na rádio, můžete hovořit, musíte poslouchat telefon. Tak to je posluchač, který nás poslouchá z rádia. V rádiu je oproti tady studiu zpoždění 30 až 35 vteřin. To znamená, že lidé, kteří volají, musí poslouchat telefon a vypnout si na počítači rádio. Jinak se stává to, že on čeká, až tady domluvíme, a neví, že je to zpoždění. Takže říkám to tady už asi po 150. a budu to opakovat tak dlouho, aby to všichni pochopili. Tak. Dobrý večer oběma pánům. Pánové, to spojení s přírodou, role vůdce, zálesářství, moc hezky se to poslouchá. Můj dědeček zažil druhou světovou válku a v 50. letech byl hraničářem na Šumavě. Jako malý kluk jsem trávil s ním hodně času v lese, na polích a u vody. Naučil mě, jak zapalovat oheň, lovit zvěř a ryby a jak se maskovat. Rád na to vzpomínám a stále tyto dovednosti mám. Rád bych to jednou předal svým dětem. Děkuji za hezký pořad, Michal z Havlíčkova Brodu. Ivane? Pane Michale, děkuji, zvedněte zadek a vyražte. Tak. A vemte si klidně i sousedovi děti. Přesně tak, udělejte si partu a můžete je to učit, to, co vás naučili váš otec a děda. To je nejlepší, opravdu nejlepší věc, co se dá dělat s tímhletím. Tak další SMS-ka. Zdravím vás, pane Kapal, a vašeho hosta. Říkal jste, že scháníte kontakt na Mudr Matise. Hledal jsem na internetu a nalezené jsem vám přeposlal e-mailem. Zdraví Fanda. Já vám děkuju, pane Fando. Já z toho využiju, protože s tím panem doktorem bych si opravdu velmi rád popovídal. A to nejen o Grétě, ale vůbec o jeho přístupu k pravdě. Protože já si moc vážím lidí, Ivane, ty je taky asi, kteří umí říkat pravdu bez ohledu na to, jak to dopadne. Pravdu, každý vidíme pravdu trošku jinak. Ano, říkám svoji pravdu,
poslouchám názor druhého a jsem rád, když můžeme diskutovat, kde se sejdeme, kde se potkáme, že si vážíme jeden druhého, ale musím v srdci cítit, že to, co říkám, je pravdivé. A to je strašně důležité. Ivane, co říkáš tomu, že ona se dneska přesně v rámci Orwellova 1984 lež vydává za pravdu a pravda se označuje za lež. Vlastenci se označují za neonacisty, fašisty, xenofoby, rusofily a lidé zrádci, faktický zrádci národa a státu se nazývají, že jsou ti lepší lidé. A dávají se jim ceny. Teď dokonce nějaký terorista dostal cenu Evropské unie. A neříkej, to nevím. No, to si zjistil, mě to proběhlo s vodkou. Jo. Takže je to opravdu fantastické. Ale dozvěděl se, určitě si pamatuješ, ještě když byl u moci Matteo Salvini, než tím pučem ho v Itálii odstranili, tak že tam byl ten incident s tou kapitánkou té lodi raketovou, která dokonce najížděla na ten policejní člun přes ty pobřežní stráže, což se dá, v podstatě já bych to klidně klasifikoval jako útok na veřejného činitele, válečný akt. Měli je potopit. A ona by vyvázla beztrestně. Ale co říkáš tomu? Že teď se ukázalo, že ona přivážela především stíhané džihadisty, kteří mučili a dokonce vraždili, pořezávali na videích, to bylo věty, zajatce, a nic se neděje. No naopak, protože to byl její úkol. Všechno to zapadá do toho základního úkolu naší likvidace. Nám berou zbraně a proti nám staví takovýhle hrdlořezy, který nemají svědomí, a možná jim to ještě činí i potěšení, když vidějí krev. Jinak určitě si možná četl, já jsem to četl nějak minulý týden, že v některých švédských městech, například Malmö, Göteborg, tak tam už dost řádějí mezi sebou ty migrantské gengy. Oni vytvořili migrantské gengy. Tam třeba Afgánci válčejí s Nigerijci, nebo Arabové válčejí s Pakistánci, ale za pomoci kalašnikovů a granátometů. Jak tak, se k ním dostali? Přesně, jo? Tak, když tam nesmí Švéd nosit ani kapesní nůž, když má... Ani rybičku v podstatě. No? Tak jak to, je ten dvojí metr. Prostě oni můžou všechno, my nesmíme nic. Ale... A tímto dvojím metrem byla v podstatě... Ale to je osvědčená metoda. Takhle byl islamizovaný Sever Afriky. Sever Afriky byl... To bylo území, které bylo rozkvetlou zahradou. Kde Anatolie. Prostě, ano, Anatolie, dobře, to je na severu. Na severu, ano. To už je Turecko, ale ano. Když se, jako celý to okolí toho Středozemního moře, to bylo prostě rozkvétající a šlo to dopryč s příchodem islámu. A nejenom tam, podívej se, agrese nebo expanze islámu do Asie. Když tam nebyla ani jedna původně islámská země. Ano. Tam byli buddhisti, hinduisti, já nevím, kdo to tam ještě, zen buddhisti, já nevím, kdo ještě. A všechno to je dneska islamizovaný. Je to strašný. A toto chtějí udělat tady z Evropy. Ano. No, další otázka, jestli si ještě myslíš, to se ptá posluchač, ježišmarja, teď mi to tady, já se to musím, jo, posluchač Zdeněk, jestli si myslíš, že ještě má Česká republika nebo V4, protože tady teďka mají setkání prezidenti, jestli máme šanci se té islamizaci ubránit? Tvůj názor. My ještě máme, ale naši vládci nebo prostě představitelé, reprezentanti musí šáhnout do toho, co v národu je, to znamená národní otázku postavit nahoru, opřít se o vlastenectví, zabezpečit hranice a vyčistit to tady. Vyčistit to tady, tady jich máme už moc. Tak. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, u telefonu Mirek Suchopár, Felberg, Německo. Zdravím. A já bych měl takový dotaz na pana plukovníka. Podplukovník, ty se mi nikdo nepovýšil. Omlouvám se. Takže pokud by se čistě teoreticky vás povedlo zakázat,
a nedej Bůh, aby se něco v republice potom stalo, tak tu by potom pan Herman a Bělobrádek pozval sudeťáky na pomoc, nebo jak by to teda vlastně bylo? A jen takovou malou poznámku, jestli ještě můžu. Já to říkám veřejně a já osobně považuji to, co se stalo po roce 90, prostě za éru velezrádců. Mohl bych to vysvětlovat dlouze, ale to by drželo další posluchače. Děkuji vám, přeju hezký a příjemný večer. Naschledanou. Naschledanou, poslouchejte v rádiu. Tak, Ivane, co? Začnu tím závěrem té otázky. On v podstatě potvrdil to, co tady říkáme my oba, že jsme se dostali do čtvrté říše římské národa německého, že to v podstatě tak jako Hitlerova třetí říše, teď máme čtvrtou říši Merkelové. To, co se provádělo vojenskými metodami, se dneska provádí ekonomickými metodami, nicméně ta vojenská nebo policejní síla je tam cítit. Jo? Německá policie může zasahovat po celém území naší republiky. Zbytky našich ozbrojených sil, řekněme v podstatě, pokud použijeme alegorii třetí říše, tak současné vládní vojsko je rozděleno tak, aby nefungovalo ve prospěch naší země, ale ve prospěch říše římské, to znamená... Tak ona to nebyla říše římská, protože to byla velkoněmecká říše. Dobře. Třetí velkoněmecká říše, takže to je čtvrtá velkoněmecká říše. Dobře. Ta první byla říše římská národa německého. Ta zanikla 1806. Furt je to jedno a to samé. Ale furt je to jedno a to samé, no. Ale jinak máš pravdu, protože já teď... Jak dělám ten kolonizaci, ten cyklus, teď v neděli bude poslední díl, ano. Tak jsem se tam na závěr krátce zmínil o neokolonizaci. A na nás to sedí jako ulité. My jsme neokolonie. Ano. My jsme opravdu protektorát a německý. A nejenom německý, ale my tady máme tolik páničků, že... aby se ty naši papaláši roztrhali. Oni se musí klanět, někteří si jezdí pro notičky do Bruselu. Jiní si jezdí pro notičky do Langley a do Washingtonu. Ano. A potom... jiní do Mnichova zase k Posltovi. A i další do Mnichova k Posltovi. Ty to mají opravdu špatný. Musí se do toho. Ale teď mi řekni, Ivane, jednu věc. Pro Boha, co pak to ta, ty lidé, kteří volí, ano, a je jich pořád víc, co pak to nevidí, že nás to, ten Andrej Babiš, že nás v podstatě vede do ještě většího zotročení tím protektorátům, tím protektorem německým. Proč to ty lidi nevidí? Český národ je jako tráva. Když začne foukat velmi silný vítr, tak se ohne. Když přestane foukat vítr, tak se narovná. A my jsme teď opravdu pod velkým tlakem, takže aby ta tráva zůstala těma kořenama v té zemi, protože my jsme spjatí se svojí zemí, máme tady své kořeny a patříme sem a máme svoji úlohu, tak bohužel dneska jsme ohnutí. Já, když chodím takhle po těch menších městech a vyděsilo mě to například v Čelákovicích, lidi chodí se zhrbenými zády, ohnutou hlavou, nejsou schopni se podívat člověk člověku do očí. To je postavení prostě ubitýho otroka. Nevolníka, otroka. Ano. A to je bohužel současná situace. Jsou lidé, kteří mají ještě sílu, kteří to moc jich není. Ale to je ta tráva, která je tekom vohnutá až k té zemi. Ale až se narovná, tak tím, jak se narovná, ta úleva, ta síla, to bude facka, to se ty dotyční, který dneska jí tlačí, nebudou stačit divit. Pokud do té doby, Ivane, nepřijede zžací stroj a tu trávu až na kořeny neposeče. Já si myslím, že ne, protože tak, jak se vyvíjí celosvětová situace, tak vláda zla praská, jsou tam trhliny, puká tím víc a teď možná to bude znít blbě, ale myslím si, že Žižku si teď v tomhletom období nevychováme mezi sebou, ale svobodovce. Jo? Ty přijdou. Ano, ano. Tak teď mám zajímavý dotaz.
Dobrý večer, pánové. V Číně převýšili počtem studenti cvičící Falun Gong, což je verze Qigong, nějak bojový umění asi, počet komunistů v zemi. To znamená, že těch studentů, co to cvičí, tyhle to bojové umění, a předpokládám, že to je bojové umění, že já to neznám, tak převýšili počet komunistů v zemi. Okamžitě byli vyhodnoceni jako nebezpeční režimu. Rozhodně tato zpráva s ničím nesouvisí. Děkuji za pořad i za vzpomínku na mistra Gota, píše Vojta. Ještě kdybyste nám, pane Vojto, napsal, co toto cvičení Falun Gong je, protože já to neznám. Já se v těch východních bojových uměních, nebo jestli to je vůbec bojové umění, neznám. Vraťme se do našeho rybníčku. Českoslovenští vojáci v záloze za mír, tehdy teda proti NATO, jakožto vznikající facebooková iniciativa, v okamžiku, kdy přisáhla počtu 5000, tak stala se předmětem zájmu tajných služeb. Jo, takže každý režim má nastavený prostě nějaký pravidla, kdy se začne o tyto skupiny zajímat. Což je pochopitelný, protože milion chvilek, které na rozdíl od nás, kteří jsme vznikli spontánně, jsou vyvolány na základě velmi velkých finančních částek, také už dosáhly díky té podpoře nějakého počtu, to znamená, že by se měli o ně státní nebo tajné služby zajímat. Notabene, kdy se vzali ty peníze, které staly za jejím vznikem. Jestli to náhodou není vliv cizí mocnosti na politické uspořádání v naší zemi. Ano, pravděpodobně ano. Je to z americké ambasády od pana Sereše, ale i z norských fondů chodí tyhle ty peníze. A to není zasahování do vnitřních záležitostí kolonie. Ano. Kolonie. Jinak málo lidí vědí, oni posílají tomu minářovi, ještě tomu druhému, ani ho neznám, tak je to nějaký zběhlej student, tak oni jim posílají peníze, kromě těch, co dostávají. Takže v Hažení pan minář byl psalo se tam na exotické dovolené za vaše peníze a rozhoduje se koupit nebo postavit za vaše peníze dům. Tak abyste jenom věděli, vy, kteří jste milion chvilkaři, ale ty u nás asi málo poslouchají, tak jenom to říkejte těm lidem, kteří jsou těmi chvilkaři, jak oni těmi svými penězi připravili nádherný život dvou podvodníkům, kterým o nic jiného nešlo, než aby zjistali někde prachy. Ivane, jak to vidíš ty? No, tady nejde o peníze, tady jde o moc. Oni tím, že se dostanou, to mají předurčenou politickou dráhu a v podstatě mají vystaráno do konce života. Pokud bude u vlády ten, kdo je platí. Zatím tam je. Prostě dokud si vlády, které vládnou v této kotlině, budou chodit pro notičky na americké velvyslanectví. Tak a do Berlína a do Bruselu. A do Bruselu a do Mnichova, tak se tyhle ty lidi budou mít dobře, ano. Je to tak. Chtělo by to něco, jako je zákon ve Spojených státech FARA, je to zakázané ty neziskovky v Rusku, v Izraeli a mají klid. A tady se toho bojí udělat. Protože by ten právě ti notičkáři, kteří je platí, ti, co jim ty notičky dávají na té ambasádě a v tom Bruselu a v Mnichově, tak by jim byli za uši. Je to no, tak? Samozřejmě. Tak. Tak mám tady další telefonát, vezmeme telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jana z Nejtku a já mám jenom, já vás zdravím, pane Kapele, pana Navrátila, toho jsem mimo jiné volila. Ne, pana Kratochvíla, ne Navrátila, Kratochvíla. Pardon, já taky pomrvím každý jméno, ale omlouvám se, ale chci říct, že jsem dneska slyšela ve zprávách, v hlavních zprávách, že největší bych řekla kolaborant této republiky, ředitel Bisky Koudelka, má být odměněn nějakou medailí zase, takže já tohle posuzuju tak pocitově v tom smyslu, že
přituhuje, opravdu přituhuje, když největší mizerové budou dostávat vyznamenání, takže jenom prosím krátké okomentování. Děkuji, hezký večer. Zgranou. Tak prosím. To je jednoduchý. Když se kouknete na uniformu veteránů SS, tak jsou taky plné různých vyznamenání, protože oni za ta zvěrstva taky byli ohodnocování finančně, morálně, postupem. Takže to funguje ve všech systémech, že prostě každý systém si svoje lidi chválí, každá liška si chválí svůj ocas. Podstatné je to, co to s člověkem udělá, když se podívá do svého svědomí a v okamžiku, kdy bude muset skládat účty. Víte, každý, kdo se narodil, je odsouzen trestu smrti. Každý, bez výjimky. A ono v okamžiku, kdy potom se to takhle spočítá, plusy, mínusy, počkrtne se, mladý člověk si to, řekněme, neuvědomuje. Se stářím má přicházet moudrost, u některých jedinců prostě stáří nepřichází až do smrti. Nicméně ty účty budeme skládat všichni. A to svědomí máme taky každý. A myslím si, že každý z nás zažil ten pocit, když udělal něco proti svému svědomí a pak, když to napravil, že jsou to jednoznačné signály. A jestli někdo dostane někde nějaký kus plechu, nezáleží na tom plechu, záleží na tom, kdo vám to dává, za co to vám to dává a jestli to, za co jste to dostala, to svědomí v tom srdci vás hřeje. Pokud ano, je to v pořádku. Pokud ne, tak se toho zbavíte jako prostě rozpáleného železa, jako to udělal Marek Obrtel, jako to udělal Martin Zapletel a spousta dalších kluků. Já jenom dodám, není se co divit. Pan Koudelka, šéf BIS, byl spolu s Andrejem Babišem na návštěvě ve Spojených státech. Návštěva pana Babiše se nevztahovala jenom, že ho přijal pan prezident Trump v oválné pracovně v Bílém domě, ale byli na návštěvě v Langley, kde je, jak známo, sídlo CIA. Ano. A pan Koudelka tam byl oceněn jako jeden z nejlépe pracujících velitelů tajných služeb spolupracujících se CIA. Takže může se ještě dneska někdo divit, že bude vyznamenán státem, když jim to nařídili v Langley? Mm-hmm. Nemůžeme, protože tam dostal ocenění, tady dostane vyznamenání. Pro vlastence a správného Čecha je to vlasti zrádce non plus ultra. A tak se na něj musíme dívat. Šéfové vlajky taky dostávali od Němců vyznamenání. Ano, taky. A dokonce dostávali svatováclavský orlice. Ano. A člověk, znám případ člověka, který to odmítnul a skončil potom v Buchenwaldě. A přežil. Naštěstí. Tak, vážení přátelé, já se omlouvám, že jsme nestačili vzít všechny ty dotazy, ale to je při tom, když je tady dobrý host nebo skvělý host, tak je to normální, že těch dotazů je víc, než to zvládneme, protože ten pořad není natahovací. Takže to bylo dneska povídání s Ivanem Kratochvílem a to je všechno. Ivane, díky, že jsi si udělal na nás čas. Rádu se stalo. My teď se budeme těšit, že 12. se uvidíme samozřejmě na velké dobré. A jenom opakuji vám všem posluchačům, ta silnice zatím je zavřená, která vede k tomu parkovišti a na tom parkovišti jsou hromady toho asfaltu z toho ozbroušeného. Ale když z toho kulaťáku sjedete směrem na Kladno 50 metrů, tak tam je rybníček a okolo toho rybníčku je dostatek parkovacích míst a holce to musí těch 200 metrů dojít do té hospody. Takže asi takhle. Tak a tady jenom ještě poslední SMSka, to není dotaz, jenom nám tady Svazan také podporoval branou východu a nebyl nepřítelem státu. Václav Vodrážka v Plzni. Ale jakého státu, pane Václave? Minulého státu.
v tomto státě, v tomto režimu byl svázán okamžitě rozpuštěn. Tak, tak. Takže to je jenom takhle. Takže to by bylo opravdu z dnešního vysílání všechno a my si pustíme na závěr zase písničku Karla Gotta, než předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A to je píseň, která je spojená s dvěma velkými Čechy. Ano. Jak s Karlem Gottem, tak s Bedřichem Smetanou. A já ti strašně děkuju, že jsi to tam zařadil, protože já ji mám jako zvonění. Jo, je to jedna z nejkrásnějších melodií na světě. A moc se nehraje. Protože to je český. To prozařuje češství. Ano. Já si na internetu občas najdu celou skladbu a pustím si ji, ale musím na to mít klid, protože to je něco nádherného. A Karel Gott naspíval krásně. Fantasticky. Takže příjemný rozloučení, nádherný. Děkuju tobě, děkuju posluchačům. Takže díky zase tobě za tvůj čas a vážení přátelé, já se sám loučím, přeji vám dobrou noc. Dobrou noc.